Nazdar lidi, Jarka Broky, krásný, příjemný pátek, neplánovaně teď z mého youtuberského uvalského studia. Mám pro vás určitou informaci, která mě zvedla z postele, protože zcela určitě víte, že já jsem nemocná. Od pondělka, od půlnoci, kdy jsem měla 39 horečky, naštěstí už to pominulo všechno, jo. A můžu vám taky říct, že výsledek PCR testu, na který jsem byla od naší obvodní doktorky vyhnaná, tak dopadl negativně. Tudíž neřád, co nám lítal a snad ještě i lítá kolem nosu, tak se mě netknul, neboť jsem plně očkovaná. To je na takový úvod. Není to důvodem, proč bych se s váma dnes tady v tomhle tom mimořádným vlogu spojila, protože jsem vám říkala, že žádný videa nebudou, ale říkám, tohle to mě nadzvedlo z postele. Celo určitě víte, že cirka necelý týden tady řeším problém s autorským právem. Spustila jsem něco takovou jako reality show na mém YouTube kanále. Prostě hru, začala jsem hrát hru s tím, když se mi dotyčný YouTuber ze Slovenska, když se mi neozval na moji první výzvu, co to má jako znamenat v rámci natočeného reakčního videa na moji osobu. Víte, kdyby to bylo cokoliv jiného, tak se tomu zasměl. Já se musím napít, protože mě vysychá pod rlem. Kdyby to bylo cokoliv jiného, tak se tomu zasměju, protože je to obyčejná klukovina. Ale mně se nelíbil ten koncept v tom videu toho youtubera už jenom tím, že mě tam nazýval jako nějak jako nepravdivě, jo, v rámci jako toho, co nejsem. Všichni určitě víte, znáte moji minulost a já si myslím, že když někdo natáčí reakční videa, tak by měl zachovat aspoň takový nějaký základní dekorum a zjistit si o tom člověkovi co možná nejvíc. Jo, je spoustu informací. Myslím si, že jsem tady, co by veřejně známá osobnost v České republice, dostatečně známá, aby si tyhle ty informace po zadání jména Jarka Broky, což je vlastně navíc ještě název chráněný ochranou známkou průmyslového vlastnictví v rámci duševního vlastnictví mýho, že jo? Takže si tyhle ty informace může každej získat. Každej si je může přečíst a může podle toho potom vytvořit nějaký reakční video. Otázka by byla jiná, kdyby mě třeba napsal, říkal, hele Jarko, já chci o tobě natočit reakční video, mně se líbí to video o tlačence a chci o tom něco natočit a ono by tě to třeba udělalo i reklamu a mně se to třeba líbí tohleto. Já bych neváhala ani minutu a řekla bych jasně, hele, udělej to a hlavně, ať se mi to líbí. No, to, co vytvořil ten youtuber, tak se mi nelíbilo ani mě, ani mojí mámě, ani dětskám, ani mým přátelům. Prostě, aby kromě toho, co jsem teď před chvilkou řekla, aby tam jako ve finále jako vykřikoval se svým bráchou jako fuj a hnus a tohleto. Já nevím, vůbec nechápu, jako, proč to měl tenhle ten člověk, proč to měl zapotřebí, jo? Něco takového vůbec jako udělat. Jestli to byla jako nějaká mladická nerozvážnost, já jsem doposavat vůbec nevěděla, kdo to je, tak jsem si samozřejmě zjistila informace o tom youtuberovi a ten člověk je 27 letý, tak si myslím, že už by měl mít dostatečný rozum a v rámci toho, že má více jak 700 tisíc odběratelů, tak by měl být i náležitě poučen, jak nakládat s materiálem, který je vlastně chráněný autorským zákonem. Jo? To, co je fair use, nebo tohleto, to jsem vám řekla v minulém videu, jo? To se teď tady nebudu opakovat, ani vás, ani sebe nechci zatěžovat tím. Takže jako teď očekávám, že se konečně nějakým způsobem zvrhne, sedne ke kompu, jo? A napíše mě žádost o zrušení nebo stažení toho, té mý žádosti o šíření toho videa, což vlastně by byla taková nějaká z mý strany gentlemanská dohoda, nebo i takový jako postoj, abych mu nekazila jeho tvorbu, tím pádem, protože pokud bych to neudělala, tak by na tohleto video přišel o zpeněžení, ačkoliv by asi patrně
se mu nic nestalo, protože pokud nemá hodně sankcí, že jo, takže by o ten YouTube kanál nepřišel. Ale v historii toho svého YouTube kanálu už v tom kodeku, že jo, toho svého kanálu, už by to měl zakódovaný. A mě zase na druhou stranu jako mrzí dělat někomu nějakou takovouhle naschválnost na takovouhle klukovinu. Proto jsem taky zvolila tu 7denní lhůtu na to, aby se celá tato věc vyřešila. Samozřejmě, že ji vyřeším ovšem způsobem, který se bude zamlouvat mě, to ne, že mi jako teďko napíše jako tak dobře, tak odstraníme miniaturu, jo, a zamažeme celý to video, jako tu tvoji sekvenci, tu půlminutovou, která tam je. No to ne, takhle to nefunguje. Protože pokud mi ten YouTuber napíše na e-mail, který jsem určila, tak si budu podmínky určovat já. Nechci vám tady teď jako říkat, že ho budu vydírat o prachy. Jo. To v žádném případě ne, ale budu mít určitý podmínky, aby jsme se pobavili i my. Jo. A ten YouTuber se to dozví, až mi to napíše, tak se dozví, o co se jedná. No, já vám teď tady ukážu jednu věc, protože je to taky průlomová záležitost. Já jsem měla spoustu komentářů, chodili mi jak do YouTube, tak do Messengera a tohleto, že prostě z toho dělám obrovskou vědu a že na mě jako na malou YouTuberku se každý vykašle, jako celá podpora YouTube, že se na mě vykašle a že to prostě takhle nefunguje a že ty velcí YouTubeři a influenceři hrají prim a těm, že ty, že YouTuber, jako YouTube jako takový, že? Takže podporuje a na mě, že se každý vyprdne. Tohle to je spíš víceméně taková jako průlomová záležitost s tím, že to takhle nefunguje a že i menším YouTuberům je dávaná v šanc ochrana před tímto zneužitím, dám příklad, ať už je to autorských práv, anebo zneužití pokynů pro komunitu. Tak, já vám to nebudu tady dávat jako skenu, přišlo mi to v e-mailu a já vám to ukážu. Počkejte, já si to takhle natočím. A přečtu vám to, jo, to bude rychlejší. Dobrý den, Jarka Broky, děkujeme vám za oznámení. Vyhodnotili jsme váš požadavek na odložené zastavení šíření z titulu autorských práv a informovali uživatele, který nahrál video, že má 7 dní na podniknutí příslušných kroků, než bude video smazáno. Během této doby si může uživatel, který video nahrál, vybrat z následujících kroků. To jsou přesně ty kroky, o kterých já jsem vám je informovala v rámci mý hry. Jo, máte to v sekci komunita na mém YouTube kanále, tak se to tam přečtěte klidně. Takže za prvé, nedělat nic, video bude po 7 dnech smazáno. Za druhý, kontaktovat vás s žádostí o stažení, žádostí o zastavení šíření, což já tomu říkám gentlemanská dohoda, i když jsem, já jsem dáma, že jo, to je jedno. A za třetí, smazat video, což povede ke zrušení žádosti o zastavení šíření a tím se vyhne sankci za porušování autorských práv. Kdybych to udělala, jako že to chci smazat hned, tak to by byl malér. Proto jsem zvolila tu 7denní lhůtu, za což už teď mi může děkovat, že mu nechci způsobit jako nějaký problém. Tak. Já jsem teď velice zvědavá, jak se k celé záležitosti postaví. A jak říkám, je to průlomová záležitost i pro ostatní, kteří by chtěli natáčet třeba nějaký reakční videa. Vždycky prosím vás pěkně, když tohle to budete chtít vytvářet, když teda jako nemáte fantazii na to, abyste natočili nějaký svoje vlastní video, protože ono to dá práci. Představte si třeba tady tyhle ty mladí chlapci, já jim budu říkat mladí chlapci, protože jsou mladší než mý děti, jo. Tak oni stáhnou nějaký video, jo, prostě na kterém ten autor strávil nějaký čas, je to vlastně, de facto dalo by se říct, ano, je to stěžení video z mýho YouTube kanálu, protože vlastně hodně lidí mě zná přes tuhle tu tlačenku. To znamená, že i v té profilovce, v který jsem byla, tak jim to udělala takový, tenhle tam bude Jarka Broky a to bude sranda, protože už jenom tímhletím je to jasně daný, že to video bude mít velkou sledovanost. Já, co jsem koukala teďko naposledy, tak má asi 95 tisíc, ale už to klesá. To znamená, že to video je za zenitem a nějaký zamazávání profilovky, jo, anebo nějaký vystřihávání, tak to už prostě ne. To video je za zenitem, už bylo odvysílaný, už to všichni vědí, jo, z jeho publika,
a moc sledovaný teďkon dál nebude. Tady si může ten dotyčnej jenom přistoupit na moje podmínky, aby se zachránil zpeněžení. Já mu dělat problémy nebudu, když splní moje podmínky všem. A ty podmínky budou takový, že se celou určitě všichni dobře pobavíme. Když teda jako mladíci chtějí dělat srandu, jo, a teď se nějakých cirka 90 tisíc lidí bavilo na videu o mně, tak proč my bychom se nemohli pobavit tady na YouTube kanále Jirka Broky, taky na videu o nich? Já si myslím, že mě dáte za pravdu. Co říkáte, přátelé? Miluju tyhle ty sociální sítě. Je to bomba. Jsem velice ráda, že hele, příští měsíc mě bude 57. Jo. Tak, že prostě v tomhletom, dal by se říct, jako předdůchodcovském věku, jsem se tohodle toho dožila, že tohleto takhle všechno funguje, ale všechno musíte dělat na úrovni. Žádný nadávání, žádný vulgarity, nic, ne. Musí to být hra. Protože jedině hra nás pobaví. Já vám děkuji, já si ještě kousnu tady bábovky, máma pekla, víš? Výborná, je výborná! Jo, tohle těm láškám ještě. Ale třeba takový velcí youtuberi tady, jako třeba Ment, jo? Nebo teď, jak to bylo, TVTX, tak ty třeba používají moji hlášku, ale jako ty jsou tak slušní, že když jsem jim napsal, tak mi odpověděli, je Jarko a dobrý a tohleto a my tě dáme do popisku videa a můžem to používat. A říká, kluci, mně se to líbilo. Bylo to dobrý, bylo to vtipný. Nebyla tam žádná vulgarita, nebyla tam žádná narážka na moji osobu, jo, nebo na moji tvorbu. A klidně to používejte dál a já se pobavím příště dál, protože ať si řekneme tak nebo tak, tak mě to dělá reklamu. No a já teď budu chtít, aby mě velevážení slovenští youtubeři udělali pořádnou reklamu u slovenského publika. No, tím jsem vlastně prozradila to, co bude moje podmínka. Špička, ne? Dobrý. A i budu totiž teď Peletia. Jdu do postel, mat se zase dál léčit. Podívejte se, jak mluvím. Čau.